Jeden z takových méně povedených transakcí byla například Kofola. Já mám pocit, že u nás je problém v tom, že politici přemýšlí nahlas. Jeden zásadní trend ve světě financí určitě je, a to je přechod do pasivního investování. Když to fakt padá a vy začínáte cítit to svrbění těch prstů, že klepnete na to tlačítko prodat. Vyhodit pojistky. Dobrý den. Mé jméno je David Krůta a společně se podíváme za horizont pražské burzy. Mým dnešním hostem je analytik kapitálových trhů burzy cenných papírů Praha Přemysl Pap. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Děkuji, že jste dorazil. Než se do toho pustíme, zkusme si jenom přiblížit, jak v dnešní době vůbec taková burza vypadá a jak probíhá její standardní chod, protože mi přijde, že když se o tom s lidma, s klientama a podobně bavím, tak většina z nich má takovou tu představu Wall Street, pobíhajících pánů v oblecích, mávajících nad sebou lístečky a řvoucích prodám a nakoupím. Jak to teda dneska vypadá? Dnešní burza, teda aspoň ta pražská a v podstatě všechny i po světě, jsou velmi dobře fungující IT firmy. Ten základ je fakt IT, servery, hromada ITáků, připojení přes velmi zabezpečené komunikační systémy směrem k bankám, obchodníkům a dneska burzy jsou fakt jako IT společnosti se vším všudy. To znamená, že obchodování, jakoby nějaký fyzický přijímání pokynů nebo něco, to už je dávno za námi, teďka se všechno prostě přijímá elektronicky. Zadávání pokynů jde ještě dělat prostřednictvím vlastně svých obchodníků, třeba telefonicky, ale to se děje na straně těch bank, na straně těch vlastně členů burzy, přes které pak už přichází elektronické objednávky směrem k nám. A u nás už nejde zadávat vlastně, jako že by někdo přišel a u nás na recepci si koupil 100 akcí ČEZu. To už u nás nejde. V Praze není ani parket a obecně ty parkety fyzické ze světa mizí, protože je mnohem efektivnější nákladově, rychlostí, vlastně vším je pouze to elektronické obchodování. Takže už to nefunguje ani nikdy, ani na takový tý slavný burze na Wall Street v Americe. Ještě burzy drží takto po světě parkety, ale už je to minorita, i co se do objemu týče, a vlastně postupně to upadá. Je spíš taková muzejní část. Přesně tak. Vy jste zmínil přijímání pokynů od bank a podobně. Kdo jsou ty hráči, nebo jak to nazvat, ty účastníci té burzy, kteří můžou vlastně na té burze obchodovat a od kterých vy přijímáte ty pokyny? Jasně. Vy jako fyzická osoba nemáte přímo přístup na burzu. A vy musíte jít prostřednictvím člena burzy. Je to z důvodu i třeba nějakého fakt poměrně solidního zabezpečení, které probíhá při komunikaci mezi burzou a tím daným členem burzy. A vy musíte obchodovat prostřednictvím člena burzy. Vy jako fyzická osoba přijdete za nějakým svým brokerem, který je členem burzy, u něho zadáte pokyn na nákup, na prodej a ten následně tu objednávku až přepošle k nám a následuje pak vypořádání třeba v centrální depozitáři cenných papírů, což je třeba dceřiná společnost burzy zase. A předpokládám, že tu licenci, nebo jestli je to přímo jako licence, tak v podstatě vydává Česká národní banka, která určuje. Tam jsou pak různé stupně licence, obchodních s cennými papíry a podobně. A vy, i když pak máte jakoby ty licence, tak pak musíte zažádat vlastně o to členství na burze a je tam pak poměrně složitý proces právě kvůli tomu napojení na všechny systémy, aby ty data tekly správně a všechno, ale na tohle upřímně nejsem odborník na IT zázemí a následně vlastně se můžete stát jako členem burzy. A co všechno se na pražské burze obchoduje? Primárně každýho asi napadnou akcie, ale tam se obchoduje výrazně víc cenných papírů. A jsou tam akcie, dluhopisy, tvoří taky poměrně velkou část, a jsou tam fondy a následně strukturované produkty, varanty, různé certifikáty, ale to už je spíše minorita. Asi primární jsou akcie a dluhopisy. Fondy, hlavně teda ETF fondy obchodovaný na burze. Poslední dobou poměrně
narůstají na oblíbenosti. Vidíte to i vy v číslech reálně? I u nás v Čechách, nebo ne? My nemáme tady ty klasické ETF fondy, takové ty, jako, co si lidi pod nimi představí, ale máme tam různé burzovně obchodované třeba fondy pro kvalifikované investory a podobně, kde jsou zase ty pokyny vyšší a je to spíš zase takový jako u nás třeba minoritní segment. Co je nejobchodovanějším titulem na pražské burze? Je to stále ČEZ? Je to stále ČEZ. Čím je daná ta jeho oblíbenost? ČEZ má dost unikátní pozici v rámci České republiky. Je to o tom, že se bavíme o firmě, která má tržní kapitalizaci zhruba 400-450 miliard korun v tuhle chvíli. A když se na to podíváme, tak třeba uvedu pro kontext. Když Avast vstupoval na burzu do Londýna jako největší česká softwarová IT firma, šli na londýnskou burzu, protože z nějakého důvodu báli se, že Praha je prostě pro ně malá nebo něco. A říkali, my jsme globální IT firma, tržby nám tečou globálně, prostě nejsme tady česká firma, jsme už globalizovaní, tak měli tržní kapitalizaci 90 miliard korun. ČEZ má kapitalizaci přes 400 miliard korun. Bavíme se o tom, že druhá taková firma v České republice de facto není. V regionu každý stát má v podstatě vždycky jednu, maximálně dvě podobné firmy, podobné důležitosti a z toho to celé vychází. ČEZ je suverénně největší firma, zhruba 30% je rozprostřeno mezi investory na burze, nějakých necelých 70% vlastní stát a už jenom z tohoto pohledu se tam logicky dá očekávat nejvyšší likvidita, protože když si vezmete, že nějakých 100 miliard třeba plus je obchodovaných na burze, což je víc než je tržní kapitalizace celé Komerční banky, tak pak z toho logicky vychází, že ta likvidita by tam měla být i největší. Myslíte, že to je hlavně kvůli té likviditě, nebo i to může být spojený s tím, že 2/3 v podstatě toho ČEZu vlastní skrze obchodované akcie stát, to znamená, že ty investoři zatím můžou v podstatě vidět nějakou, nechci říct jistotu, protože jistota ve spojení s investicema je opravdu jako špatný slovo, jo, ale rozumíte, co tím myslím? Jo. Já si myslím, že to je spíš naopak, že ten stát tím, jak se k té společnosti chová jako majoritní akcionář posledních třeba řekněme 10 let, jak politická reprezentace není schopná udělat nějaké jednoznačné stanovisko k rozvoji energetiky v Česku, k rozvoji té samotné firmy, tak spíš tomu škodí. Ale já si myslím, že investorům se na tom líbí poměrně velká stabilita té společnosti. Ta společnost je relativně dobře řízená, má poměrně dobře předvídatelné zisky, protože když se podíváte, tak ČEZ předprodává elektřinu na nějaký minimálně rok, 2, 3 dopředu a díky tomu se dá poměrně dobře spočítat ceny elektřiny, hlavní výstupní komodity vidíte denně na burze. Takže si myslím, že ta společnost je jako z tohoto pohledu třeba zajímavá pro investory. Kdo v tom objemu těch obchodů šlape v uvozovkách tomu ČEZu na paty, kdo je za ním v té obchodovatelnosti? Já si úplně nejsem jistý, jak to tam je přesně, ale určitě tam bude, tam je pak ta trojice finančních domů. Je tam Erste, vlastně rakouská společnost, která je primárně listovaná v Rakousku na vídeňské burze, ale Erste vlastně sfúzovala nebo koupila Českou spořitelnu a řekli si, že vlastně by mohli na akcionářům České spořitelny a lidem v České republice nabídnout své akcie a zhruba 1/3 objemu se obchoduje v Praze, Erste. Dále je tam pak Komerční banka a samozřejmě Moneta, kde Moneta, to bylo IPO někdy v roce 2015 a byl to 100% exit GE, kteří vlastně vyexitovali 100% přes burzu. A dokážete přibližně říct aspoň, jaký je třeba denní objem obchodu na pražské burze a porovnat to třeba s nějakou jako sousední zemí, popřípadě třeba s Amerikou, abychom viděli, jaký jsou tam ty velký rozdíly? V Praze se obchoduje nějaké, řekněme, střední až vyšší stovky milionů korun denně.
Co se týče objemu obchodu ročních, nemám tady před sebou přesně tabulku, řekl bych, že Vídeň je zhruba o polovinu až 1krát větší, než jsme my. Varšava je násobně větší, co se do objemu obchodu týče. Naopak například Slovensko, které se říká to, co my v Praze zobchodujeme za den, tak oni zobchodují za celý rok. Teď už je to možná ještě něco víc ve prospěch té Prahy. A Maďarsko je na tom podobně jak my třeba. A Amerika se nedá vůbec srovnávat, protože Evropa má několik problémů, co se kapitálových trhů týče. Například po finanční krizi přišel MiFID 1, 2 a evropští regulátoři se rozhodli, že nechtějí koncentrovat likviditu na jednotlivé burzy, že chtějí, aby se ta likvidita roztříštila, aby v podstatě v rámci nějakého rovného přístupu si mohl ty akcie obchodovat, kdo chce, kde chce, jak chce. A tím pádem třeba spousta likvidity utekla na různé dark pooly, tradingové platformy a podobně. A díky tomu se likvidita z těch velkých burz roztříštila na spoustu dalších platform, takže je pak docela obtížné dohledat i jakým způsobem, vlastně jaká je ta reálná likvidita, protože třeba u velkých akcí, u těch blue chipových, třeba typu RST, tak pouze třetina objemu obchodu, aspoň to, co reportuje Bloomberg, tak pouze třetina objemu obchodu se odehraje na vídeňské burze. A zbylé 2/3 se odehrají na různých jiných platformách. Takže jako jenom z tohoto pohledu, když se pak podíváme na Apple třeba, tak to jsou jako úplně jiné čísla, násobně jiné čísla. Za prvé kvůli statistice a kvůli vlastně celému tomu prostředí. Co chybí českému kapitálovému trhu, aby byl pro investory zajímavější? Kdo by s tím mohl pomoct? Stát nebo... Já si myslím, že ze strany politiků nebo ze strany státu je tam problém v nepředvídatelnosti. Že ty pravidla se mění strašně rychle, vidíme to právě u toho ČEZu nebo u bank z windfall daní, kde investoři, toho se vlastně nejvíc investoři bojí. Investoři jsou ochotní zkousnout i třeba vyšší daně, a pokud si je můžou dát do těch svých tabulek, do svých Excel sheetů, napíšou si tam prostě daň, plácnou, to není návod pro žádného politika tohle, ale napíšou si tam prostě daň 30%, roztáhnou si to takto na 10 let, ten Excel jim to schroupá, dole jim vypadne číslo a řekne jim to, jestli je to dobré nebo to není dobré nakoupit, prodat. Jo? A tak to jsou schopni jako fungovat. Ale pokud s tím politici hýbou nahoru dolů, teď do toho přijde sektorová daň, teď do toho přidají windfall tax, do toho u ČEZu nějaké daně různé jako na odvody z výroby elektřiny a podobně, tak toto investorům vadí. Takže stabilita a možná nějaká aspoň částečně rétorická podpora. Chceme tady kapitálový trh, je pro nás důležitý, víme, jaké má benefity pro ekonomiku, že tady je funkční kapitálový trh. A možná pak nějaké třeba nastavení samotných lidí, samotných investorů, protože čeští investoři jsou dost konzervativní a skáčou na takové jednoduché poučky. Třeba vidíme to problém u různých dluhopisových emisí podlimitních, kde investoři se podívají, jo, je tam 15% úrok ročně, je to schválené České národní bankou, takže je tam ta garance, kterou já tam chci, tak to kupuju. Tady nějaký ČEZ nebo nějaké menší firmy, třeba Colt, Zbrojovka, Bůh ví, jestli to bude vydělávat, kolik to bude vydělávat, nikdo mě nic nezaručí. Teď mě ještě donutí podepsat 30 disclaimerů, když to nakupuju. A tak z toho mám strach, ale tady těch 15% to mám jistých, to tam je. Akorát všichni víme, že to tak není. Abychom to uvedli na správnou míru, jako prospekt schválení Českou národní bankou nezaručuje žádnou stabilitu a Česká národní banka neručí za tu emisi. Abychom nebyli úplně pesimističtí nebo negativní, vidíte nějaký vývoj v tom českém kapitálovém trhu? Možná někomu přijde, kdo se tím opravdu zaobírá a kdo investuje aktivně a tak podobně, že jsme výrazně pomalejší, furt zaostáváme za tím západem, jak se říká v tomhle kontextu a tak podobně. Ale je tady nějaký vývoj, je tady nějaký progres? Ono to úplně není pravda. Ono je, nebo
Záleží zase, jak se na to díváte. Když se díváte na Evropu, tak Evropa, co se kapitálového trhu týče, zaostává za Amerikou. Tak to prostě je. To je fakt. Když se podíváte do regionu, tak na tom vlastně nejsme až zas tak špatně. Polákům se podařilo udělat docela dobrou transformaci vlastně z té komunistické ekonomiky na ekonomiku kapitalistickou a podařilo se jim vlastně pomocí nějaké postupné transformace a postupných prodejů a privatizace a vlastně nastartovat celý kapitálový trh. Ale když se díváme třeba na posledních 5 let, tak vidíme, že tam jsou roky třeba, kdy v Praze bylo víc emisí, ať už co do objemu nebo co do počtu. V loňském roce třeba Amsterdam neudělal žádnou emisi. V Praze byla jedna malá, ale furt je to něco lepšího. Když se podíváme na obchody, na objemy obchodů a podíváme se třeba do Německa na Deutsche Börse, tak za posledních 5 let šly objemy obchodu zhruba o rok 2019 až 2023, šly objemy obchodu o nějakých 22% dolů, v Praze šly zhruba o 20% nahoru. Jo, takže je to možná částečně nějaká absence pohledu do zahraničí, co si vždycky říkáme, že tady je to jako hrůza, tady to umírá, ale ve špatné situaci je celá Evropa a myslím si, že Praze se daří v rámci nějakých možností s tím ještě jako rozumně bojovat. Ta forma vlastně získání kapitálu pro firmy skrz burzu je u nás zatím, já bych to nazval skoro až jako v plenkách. Proč tolik málo firem v České republice vstupuje vlastně na tu burzu a získává ten kapitál skrz tu burzu a spíš jdou formou dluhopisových emisí nebo formou bankovních půjček a podobně? No, ono je to, a to je zase problém tady toho kontinentálního financování, kde celá Evropa vychází, nebo částečně vychází z takového toho německého modelu bankovního financování. Anglosaský svět zase mnohem víc preferuje to ekvitní financování. A máme tady prostě mindset nastavený, nebo podnikatelé mají nastavený mindset na to, že se chtějí financovat, nebo že se financují dluhem. Taková ta ekvitní kultura se vším, co k tomu patří, sdílení s akcionáři, to, že vlastně minoritní akcionář není nějaký otravný šváb, kterého je potřeba se co nejrychleji zbavit, tak jak to tady bylo, jsme to viděli v 90. letech, třeba squeeze-outy, pokuponové privatizaci, vytěsnění a podobné věci, tak to všechno tady vlastně chybí. Ale myslím si, že se to částečně otáčí třeba s novou érou podnikatelů. Vidíme fakt krásné příběhy na burze, kde firmy rostou, jako firma Karo, která stoupila v roce 2019 tržní kapitalizací 120 milionů korun, teď má tržní kapitalizaci někde kolem 700 milionů korun, několik kol úpisů. To samé třeba firma Česká zbrojovka Group, dnes Colt.cz Group, vstoupili na burzu, moc investoři o ně zájem neměli a v tu chvíli následně kupují americkou legendu Colt, akcie letí nahoru, další kola úpisů za mnohem vyšší ceny a teď jednají o nákupu vlastně české muniční firmy Sellier Bellot. Takže jako toto jsou ty příběhy, které tady chceme vidět, ne, že přijde zahraniční firma a koupí českou firmu a dividendy pak tečou do zahraničí, tak jak to bylo historicky, ale to, že přijde česká firma, čeští investoři to zafinancují, jde do zahraničí, koupí tam toho konkurenta, třeba se slavnějším jménem a naopak ten tok peněz je třeba pak opačný. Jak jako firma zjistím, nebo jak se můžu dozvědět nebo spočítat, po případě u koho, zda se mi vyplatí získat ty peníze nebo tu ekvitu, jak vy říkáte, formou vstupu na burzu, anebo jestli je pro mě třeba výhodnější úvěr. Kdo s tímhle dokáže pomoct té firmě? A s tímhle jsme schopni pomoct v základu my, že ta firma za náma přijde, napíše mě nebo kolegům, kontakty jsou u nás na webu na nás a my jsme schopni jim říct jako takový ten základ. Jo, jsme jim schopni říct, na co se burzovní financování se nedá použít na všechno. Ale ve chvíli, kdy vám tam zapadnou ty určité jako věci, ty tickboxy, jakože jo, tohle splňuju, tak pak si myslím, že to je naprosto unikátní forma financování, která nemá konkurenci. Ale v základu jsme s tím schopni pomoct my
a následně, když to teda nám i té firmě dává smysl, tak pak třeba předáváme na poradce, na investiční banky, investiční butiky a ti jsou schopni těm firmám pomoct i když přijdou rovnou za nima. Dá se nějak zjednodušeně říct, od jakého třeba obratu, nebo jak zjistit ta firma, jestli opravdu vůbec má se o to jakoby zajímat, jo? Protože akciovka samozřejmě má nějaký minimální kapitál, ale myslím si, že ne každá nová akciovka je zrovna vhodná na to, aby šla pro peníze na burzu. Jo? Jestli už fungují nějakou dobu, nebo mám nějakou výši obratu, nebo... Jo, a tam žádné vlastně striktní limity nejsou, ale z podstaty věci burza není schopná pomoct velmi malým a ve většině případů, ne vždycky, ale ve většině případů i začínajícím podnikům. Protože musíte splnit určité kroky, musíte si nechat zpracovat prospekt cenného papíru, snažíte se oslovit nějakou širší investorskou masu, což nějakým způsobem i něco stojí, nějaký čas, peníze, vypracování materiálu. A ty náklady nejsou nějak závratné, ale vy potřebujete, aby se ty náklady aspoň částečně rozpustily do té částky, kterou vy vybíráte. Takže my říkáme, že firma, která vstupuje na burzu, by si měla jít zhruba pro nějakých minimálně 30 až 40 milionů korun v kapitálu, který vybere. A neměli by se majitelé při tom prvním kole úpisu vzdávat majority v podniku. U takto malých podniků je důležité, aby tam ti původní majitelé zůstali ještě v majoritě, protože vy těm investorům prodáváte vlastně to, že vy tu firmu řídíte, že vy máte nějakou vizi, chcete ji někam dovést. Vaši vizi a váš business plán. Ano, prostě. A potřebujete ty investory, aby vám pomohli to vlastně společně uskutečnit. Takže když si to takto vezmete, tak máte třeba 30 milionů korun, dejme to úplně spodní hranu, za nějakých 30% třeba podniků, no tak se dostáváte na podnik s hodnotou 100 milionů korun. Jak stanovit tu hodnotu 100 milionů korun? Nedá se říct, že by to bylo třeba, nevím, 2x tržby nebo 1x tržby, protože každý podnik je jiný, jiná marže, jiné zadlužení a jinak je ten sektor sexy třeba pro investory, ale dá se úplně jako jednoduše říct a teď plásnu, když mám pivovar malý, tak se podívám na to, za kolik se za jaké násobky třeba tržeb nebo zisku, EBITDA, jsou na to různé stránky, nejpoužívanější třeba Finance Yahoo, tak za jaké tyhle násobky se třeba obchoduje Heineken, za jaké násobky se obchoduje Asahi, nebo a tak to vlastně velmi základně a rychle dojít k tomu, jakou má hodnotu má firma. Pokud si s tím někdo není jistý, tak stačí, jako zase říkám, ozvat třeba nám, na nějaké úvodní schůzce se pobavíme a takovou to jako velice rychlou valuaci přes palec jsme schopni se s nima bavit. A ne, že bychom jim udělali ocenění podniku, na to nemáme mandát ani čas, ale jsme schopni jako rámcově říct, ale bavíme se tady o firmě s hodnotou třeba 200-300 milionů korun, potřebujete na nějakou vaši expanzi, akviziční projekt, potřebujete získat 50-60 milionů korun, tady to dává smysl, toto je nějaký jako začátek, od kterého se bavíme. Jo. A to, co říkám, tak je vlastně ten spodek, o kterém my se bavíme, o těch fakt nejmenších firmách, které vstupují na start. Pak samozřejmě jsou firmy, které si jdou pro stovky milionů korun, pro miliardy, tam se bavíme už pak buď to o standard marketu nebo o prime marketu. No, vzpomněl byste si, které firmě a po případě třeba proč se ten vstup na tu, dejme tomu, teďka se bavíme o pražské burze, úplně nepovedl? Jo. A já si myslím, že jeden z takových méně povedených transakcí byla například Kofola. Tam to bylo poměrně složité i to vysvětlit třeba investorům, protože Kofola vstoupila takovým poměrně netradičním způsobem, kdy oni koupili firmu HOP Polska, která už byla listovaná na varšavské burze a následně se redomicializovali do České republiky a pak vlastně z té matky se stala dcera různýma právníma přeměnama, vkládáním kapitálu a podobně, následná emise dluhopisu
a vlastně celá ta transakce se strašlivým způsobem zašmodrchala, následné stažení z Polska, nová nabídka akcí, jak na pražské burze, tak zároveň v Polsku. V Polsku se upsalo velmi málo, stažení zase té polské... Myslíte, že ta složitost takový odradila ty investory potenciální? Finanční investoři jsou na jednu stranu velmi sofistikovaní, na druhou stranu velmi jednodušší jedinci. Protože když si vezmete, že jste portfolio manažer a máte ve svém portfoliu třeba 50 firem a teď si vezmete, že rok má nějakých třeba 250 dní, tak vám to na jednu firmu vychází, že můžete věnovat maximálně třeba nějakých 5 dní a do toho musíte analyzovat ještě firmy, co jsou bokem. Takže vy pak skončíte s tím, že na jednu firmu máte třeba 1 až 2 dny na analýzu a pokud vám to někdo začne šmodrchat různýma transakcemi, kdy vy vlastně nevíte, jak se co dělalo a podobně, tak pokud ta transakce začne být nějakým důvodem složitější, tak spoustu investorů o to ztratí zájem už na začátku. Takže čím jednodušší, čím vysvětlitelnější ta transakce je, tak tím je to lepší. My jsme tady několikrát zmínili, že od roku 2020 je na pražské burze i Colt.cz Group, takzvaně, což je přední světový výrobce palných zbraní a munice. Já vím, že hodně, když jsem o tom čet, tak zbrojní průmysl je velmi kontroverzní a to nejen pro investory nebo pro potenciální investory, tak i pro banky, které často vůbec nechtějí tenhle segment financovat. Jak vy se koukáte konkrétně třeba na ten Colt? Bylo to dobře, nebo je to dobře, že ho máme na pražské burze? Je to určitě dobře a já vám z toho trochu uteču a pak se k tomu vrátím. Zrovna minulý týden, teď někdy vyšel prostě rozhovor se CEO společnosti, panem Drahotou, kde celý zbrojní průmysl říká, banky nás nechtějí financovat, my máme problém nejenom se získáváním úvěru, ale i s obyčejným platebním stykem. Prostě my dodáme někam zakázku a poslat vlastně peníze z jedné země do druhé je strašný problém. A pan Drahota říkal, my vlastně s tím problém nemáme, protože banky vidí, že jsme na burze, díky tomu jsme transparentní, díky tomu splňujeme vlastně pravidla nad rámec toho, co třeba nesplňují nebo nemusí splňovat naši konkurenti, ne, že to nesplňují, ale prostě ty banky to nevidí, že by to plnili. Takže my jako v podstatě nemáme s ničím takovýmto problém právě díky tomu, že jsme na burze a jsme pro ně transparentní a dobře čitelný partner. A já si myslím, že je to určitě dobře, že tato firma je na burze. Byť, jak jsem říkal, ta transakce na první dobrou nedopadla úplně nejlíp. Oni vstupovali v roce 2020 na burzu s tím, že to bylo vlastně po prvních vlnách lockdownu. Ten vstup na burzu byl zase takový poměrně složitější, protože oni vstupovali a původně byl naplánovaný vstup na jaro 2020, ten následně odložili až na podzim 2020, protože tam přišla ta první tvrdá vlna lockdownu, ale oni na burzu vstoupili, ale nenabídli nikomu akcie. Akcie drželi pouze ti zakladatelé, takže tam byla taková ta mrtvá linka, takové to mrtvé EKGčko a neobchodovalo se s těma akciema. Zalistovali se asi za 500 korun, následně nabídka byla za 290 korun upsaná, takže tam bylo mrtvé EKGčko, pak skok dolů a pak se to začalo nějak zase obchodovat. A zase problém s ESG, to co jste třeba zmiňoval, někteří investoři do toho vůbec nechtěli nastoupit, z velké části selhala zahraniční distribuce. V podstatě se to upsalo z většiny pouze v České republice, z českých investorů, což původně si myslel, že to bude úplně naopak, že bude výhradně zahraniční distribuce a jako doplněk nějaká česká. A to bylo v roce 2020. Rok 2021, začátek roku akvizice Coltu, následná další nabídka akcí, za Colt částečně platili i svými akciemi, takže vlastně oni tím, že vstoupili na burzu, tak každá ta jedna jejich akcie naraz dostala nějakou hodnotu ocenění a byli schopni platit nejenom penězi, ale i těmi akciemi. A vlastně Colt dělal asi 3 zrychlené úpisy následně, další transakce
a nakonec vybrali to, co potřebovali. Byť na začátku to vypadalo jako neúspěch, tak v konečném důsledku se z toho podařilo jako v podstatě dostat úplné maximum a pokračují v růstu a za mě... Vidíte konkrétně třeba u toho Coltu, nechci ho samozřejmě teďka nějak spojovat s tím, co se třeba děje na Ukrajině, ale když vezmu trend za covidu, kde extrémně rostly farmaceutické firmy z toho důvodu, co se prostě globálně dělo, vidíte i ten trend, že v podstatě teďka díky tomu, co se děje převážně od nás na východě, takže ten zájem o tento typ akcí nebo tento segment roste? Já si myslím, že určitě. To je vidět na cenách akcí v podstatě všech zbrojovek všude po celém světě. Na burze máme další, ještě jednu takovou společnost, která se zabývá obranným průmyslem, to je společnost Primoco. Její akcie šly z nějakých 250 korun na zhruba 900 000 korun, kde se pohybují teď. A je to vidět u každé takovéto firmy. A myslím si, že tím, jak funguje obrana a zbrojní průmysl a obrana jako těch jednotlivých států a ty rezorty, tak že to jsou velmi dlouhodobé zakázky a kontrakty. A když vidíme, v jakém stavu jsou teď evropské armády a jakým způsobem teď všem došlo, že vlastně jako nejsme schopni se téměř jako bránit, tak si myslím, že ten trend jako bude pokračovat. Že to není krátkodobá vlnka, jak za covidu, dneska jako kdo používá respirátory nebo roušky, asi jsou někde ve skladech, asi jsme všichni pochopili, že teda když mám chřipku a jedu za babičkou, tak vím, co je respirátor a že si mám vzít respirátor, když teda za ní nutně musím, ale myslím si, že tady tohle je trochu jiný příběh a že ten příběh bude úspěšně pokračovat a přece jenom Colt, nebo česká zbrojovka, byla velmi úspěšná i před válkou na Ukrajině. A velká část toho růstu ceny akcie se odehrála ještě před začátkem konfliktu na Ukrajině. Když se podíváme, co se vlastně dělo v roce 2021 s cenou akcí. My jsme tady několikrát zmínili vliv v podstatě politiky na akci nebo výroků politiků. Teď se o tom hodně mluví v souvislosti s ČEZem a některými výroky politiků na jeho adresu. Opravdu to má tak zásadní vliv na ty akcie, na tu burzu, ty výroky těch politiků, anebo je to spíš jenom takové jako mediálně zajímavé téma, které všichni otisknou, ale ta realita je trošku někde jinde? Já si myslím, že to je jako asi tak že půl pravdy bude na obou dvou těch stranách. A spoustu těch věcí ti investoři ani nezaregistrují. Když se podíváme, tak jedni z největších investorů jsou zahraniční, například penzijní fondy z Británie, z USA. Nemyslím si, že penzijní fond z USA sleduje rozhovor s Markem Bendou na Primě. Jo. A že se bude řídit podle toho, co řekl jeden poslanec. Ti se rozhodují podle úplně jiných věcí. Na druhou stranu to nechci zlehčovat, protože to jsem říkal na začátku. Všechny tady ty vyjádření vytváří nějaké prostředí a pokud to prostředí nebude dobré, tak ti investoři dlouhodobě budou odcházet. To je každé to jednotlivé vyjádření je takový střípek do té mozaiky, kde jednotlivě to až zas tak zajímavé asi není, ale když se takto ti politici budou soustavně vyjadřovat 5 let, tak to bude mít poměrně velký dopad. V podstatě ale ta politika do toho zasahuje, protože ty politici vlastně formují nebo připravují ten trh a ty legislativní procesy na to mají velký vliv. Může vůbec se politik vyjádřit na adresu v společnosti, jako je ČEZ, která vlastně je na burze, ale zároveň je z velké části vlastněná státem. Může se nějak této společnosti vyjádřit tak, aby to vlastně na tu společnost jako nemělo vliv? Protože ty média, cokoliv řeknete dost často, tak ty média nějakým způsobem použijou, aby to bylo zajímavé a v podstatě to můžou vždycky přetočit. To záleží, z jaké pozice se k tomu vyjadřuje, protože vlastníkem je ministerstvo financí a to je jedna věc z pozice vlastníka. Druhá otázka je, jak se k tomu vyjadřuje vláda, třeba co se týká nějakých windfall tax a podobných věcí, nebo sektorové daně třeba na banky. A co to je za politika? Jo? Pokud
by přišel starosta Zlína a řekl, že chce daň, teď jsem to vzal ad absurdum, že chce daň na banky, tak to asi nikdo nebude poslouchat. Pokud přijde poslanec a řekne, že chce daň na banky třeba z opozice, tak se nad ním někdo zamyslí, ale taky to třeba nebude jako úplně poslouchat. Pokud přijde někdo z vládní koalice a ministr z vlády a řekne, že chce daň na banky, tak už to asi bude zásadnější. A když to řekne premiér, tak je to jako zase někde úplně jinde. Takže to je jeden pohled. No a samozřejmě pokud už politici něco říkají k veřejně obchodovaným firmám a můžete mít vliv na cenu, tak je ideální, aby to říkali mimo obchodní hodiny, aby to investoři měli čas zpracovat aspoň třeba přes noc. Tenhle problém jsem zmínil, protože se to teďka aktivně nebo aktuálně u nás řeší. Řeší se podobné věci i v jiných zemích? Je to jakoby to vyjádření těch politiků, vliv na ten investiční sektor? Není to jenom u nás, je to i jinde? Je to i jinde, ale já mám pocit, že u nás je problém v tom, že politici přemýšlí nahlas. Že místo toho třeba ve Francii vyvlastnili EDF a stáli z burzy obdoba ČEZu, francouzská obdoba ČEZu. Ale tam přišli a řekli, tak toto bude, dáme vám, teď nevím, 20% prémii nad trhem a sebereme ty akcie, stáhneme je z burzy a bude to 100% státní firma a stane se to. A stalo se to prostě do půl roku hotovo, čistý stůl a bylo vyřešené. A teď už můžou přijít právní kroky, můžou přijít žaloby na vítězní a tak dále. Legitimní věci v demokratickém státě. A tady přijdou politici a začnou něco vykládat na tiskových konferencích v 1 odpoledne uprostřed obchodních hodin a teď ten trh neví, teď všichni reagují zmateně, protože nemají čas si to rozmyslet, teď ví, že to nějaký vliv na tu akci má, neví jaký, bude to pozitivní, bude to negativní, jak moc negativní to bude a tohle je největší problém. A další věc je, že my jsme se o tom s některými politiky bavili a říkali jsme jim, jakože oni si dost často neuvědomí, jaký třeba to, co tady řešíme, jaký vliv to může mít. A oni říkali, nečekejte od politiků, nebo politici jsou jenom obrazem české společnosti. Takže pokud česká společnost většinově neinvestuje, nemá zájem o akcie, o kapitálové trhy, tak ti politici jsou pouze jejím odrazem. Takže pokud Češi nerozumí obecně příliš třeba akciovému trhu, tak obecně politici na tom nebudou o moc líp a nebudou si uvědomovat třeba některé důsledky. Poslední roky byly pro investory poměrně dynamický, bych řekl, vlivem covidu, války na Ukrajině, po těch předchozích téměř asi 10 letech permanentního růstu. Jaký vliv mají tyto události na chování investorů? Spíš myslím samozřejmě ve většině případů minimálně na začátku negativní, ale utíkají úplně z toho trhu ty investoři, anebo jenom ty peníze přelívají mezi jednotlivými tituly? Jestli se to dá jako nějak takhle jednoduše říct. Já si jako úplně zaprvé tím, jak jako nesedím nikde u broukera nebo něco, tak nemám úplně ten třeba evropský pohled nebo globální pohled na to, jak investoři přesouvají své finance. A nemyslím si, že by se něco zásadního změnilo. Teda samozřejmě jako přijde energetická krize, a ceny elektřiny jdou nahoru, cena akcí ČEZu to kopíruje, protože všichni ví tu přímou návaznost, čím vyšší elektřina, tím vyšší zisky ČEZu. A to samé třeba částečně u bank. A vyšší úrokové sazby částečně otvírají úrokový diferenciál, úrokovou marži pro banku, tím pádem potenciálně vyšší zisky. Ale že by se dal pozorovat nějaký jako zásadní trend. Jeden zásadní trend ve světě financí určitě je, a to je přechod do pasivního investování. V Americe už v tuhle chvíli nějakých 50% peněz je spravováno pasivními fondy. V Evropě jsme někde pod 40% lehce a celosvětově je to někde taky do těch 40%. Což tohle je poměrně zásadní trend, když si vezmeme, že ten trend probíhá nějakých 20 let
a každý rok pasivní fondy přidají pár procent na úkor aktivně spravovaných a tak to nějakým způsobem ten trh ve velké míře mění. A my to třeba vidíme na českých společnostech a právě na těch třeba na menších společnostech. Společnosti jako ČEZ, Komerční banka, Moneta, když beru ty největší české, zas takový problém nemají. Ty jsou dostatečně velké, aby se dostaly do indexu třeba rozvíjících se trhů, kam Česká republika spadá. Ale když se podíváte na poloviční Colt nebo Philip Morris, to jsou firmy Colt 20 miliard kapitalizace, Philip Morris 30 miliard kapitalizace, Moneta 50 miliard kapitalizace, tak Bavíme se v korunách. Bavíme se v korunách, samozřejmě. Tak největší fond na MSCI Emerging Markets at iShares, tak má pozici v Monetě řádově nějakých 70 až 80 milionů korun, zatímco v polovičních společnostech, které už spadly do small cap indexu, tak má pozici nějakých 1,5 až 2,5 milionu korun. Že ten jako pád je naprosto disproporční. A to samé zase, když bychom se dívali směrem od Monety, směrem jakoby nahoru k nějakým takovým těm fakt světovým šampionům, jako je Apple a podobné společnosti, a Microsoft, Google, tak tam by zase ten nárůst byl naprosto disproporční. Takže pasivní fondy úplně ignorují, nebo ne úplně, ale z velké části ignorují tady ty menší společnosti, což 20 miliardová společnost je v České republice, patří mezi top třeba 50-100 společností určitě v republice. A takováto společnost je úplně na okraji zájmu pasivních investorů, kteří ale, jak jsem říkal, tvoří nějakých 35 až 50% celkového trhu a ten poměr se stále zvětšuje. Takže tohle je třeba jako jeden z těch zásadních trendů, které jsou vidět v investování. Z toho, co jsme teďka několikrát zmínili, tak a investoři to určitě vědí, to investování je hodně o emocích. A i když si říkáme, jsem pragmatický, analytický a podobně, tak ty emoce v tom prostě jsou. Co byste dokázal poradit, nebo jak byste dokázal poradit investorům, kteří mají zainvestované svoje často životní úspory, peníze na důchod a podobně do nějakého portfolia, do fondů nebo i třeba do jednotlivých akcí a teďka se prostě něco na tom trhu stane, tak jako se to bohužel každých plus minus třeba 10 let děje a najednou vidíte, že vám to padá 20%, 25%, 30%. No a první, co vás samozřejmě logicky v té době napadne, je tak já to radši prodám, ať to není ještě míň, ať to nepadne ještě víc. Jo. Pokud máte tady tuhle tendenci, tak pak je otázka, jestli vůbec byste měl investovat. To je první věc. Pokud už teda investujete a tohle se stane, tak druhá věc, co bych asi poradil, co jsem někde četl, je vytáhnout počítač ze zásuvky a odjet na dovolenou. A vůbec to prostě na 2, na 3 měsíce to zavřít a nedívat se na to, nepřemýšlet nad tím a prostě pořešit to až třeba s klidnou hlavou. A pokud víte, že takovýto problém máte, tak je možná lepší ty peníze svěřit někomu, kdo třeba by tu hlavu měl mít chladnější. A nebo pak k tomu přistoupit zase oportunisticky a třeba přes nějaké pravidelné nákupy, ať už klasických podílových fondů, ETF nebo jednotlivých akcí, tak prostě pravidelně dokupovat, ať už svítí nebo prší, prostě vím, že každý měsíc ji tam posílám 5, 10, 20, 30% výplaty do nějakého mého dlouhodobého investičního účtu a prostě nakupuju, ať se děje, co se děje a vím, že na horizontu třeba 20-30 let to statisticky musí dopadnout dobře, nebo by nemusí, ale by to mělo dopadnout. Dobře. No to vypadá logicky a v podstatě asi každý člověk, se kterým se o tom budete bavit, tak vám to určitě potvrdí. Ale ta statistika prostě mluví v podstatě úplně proti tomu, co my tady říkáme. Když vezmu, já jsem nedávno viděl statistiku na S&P 500, které v průměru za posledních pár desítek let vydělává lehce přes 8%, ale průměrný retailový investor do tohoto indexu vydělává asi 2,1 nebo 2,5%. Jo. To nemůže být přece způsobené jako ničím jiným, než že ty lidi reagují impulzivně, emocionálně a vlastně, když mají
nakupovat, když to padá, tak v podstatě prodávají, a když mají prodávat, protože můžou inkasovat nějaký zisk, tak to v podstatě nakupujou. Nejlepší, jak říkám, no, pokud máte někdo pocit, že máte k tomuto sklony, tak neinvestovat. To bych úplně neřekl, ale třeba ty peníze fakt někomu svěřit, anebo když to fakt padá a vy začínáte cítit to svrbění těch prstů, že klepnete na to tlačítko prodat, vyhodit pojistky, zavřít to, odhlásit se z investiční aplikace a třeba to pár měsíců neřešit. Podle čeho, když začínám investovat, bych se měl rozhodnout, zda investovat teda do toho třeba pasivního fondu, a nebo jestli kupovat konkrétní akcie, konkrétní tituly na burze? Je to asi o nastavení investora a kolik času tomu chce věnovat. Protože pro normálního investora získat pro normálního retailového investora získat nějakou vědomost, něco navíc proti trhu nebo proti lidem, kteří fakt sedí celý den za tím screenem Bloombergu někde v Americe nebo třeba tady v Praze, tak je dost těžké. Ale myslím si, že jako lidi třeba, kteří znají nějaký obor, tak jsou schopni v rámci toho oboru říct, tahle firma je lepší, protože prostě vím, děláme si nějaké zakázky, tahle firma je horší. A na základě toho jsou možná částečně schopní si nějakým způsobem zvážit, která ta investice by mohla být lepší nebo horší, ale myslím si, že pro retail, ať už pasivní fondy nebo klasické podílové fondy jsou jako volba číslo 1. Se tam právě z toho důvodu, že v dnešní době podcastů a videí na různých sociálních sítích a podobně, mi přijde, že spousta lidí má pocit, že schlídlo pár videí a jsou odborníci na investování, tak proto se na to ptám. V tom koncu by mě zajímalo, vy jako analytik kapitálového trhu, podle čeho vy se rozhodujete, co koupíte a co nekoupíte? Do čeho zainvestovat a do čeho ne? A já jsem začal mít takový jeden trochu problém se svýma investicema, protože dřív jsem taky jel portfolio, třeba nějakých 20 akcí jsem tam zhruba vždycky měl, 10 až 20, to je schopný člověk nějakým způsobem udržet v hlavě, když se tomu fakt nevěnuje denně. A něco tam bylo částečně z Česka historicky, něco tam bylo ze zahraničí, Amerika, Evropa. Úplně jsem se nepouštěl do nějakých jako experimentů z Turecka a Blízkého východu, Asie a podobně. Ale já jsem nakonec zjistil, že čím díl jsem třeba začal pak dělat na burze, tak čím díl jsem v tom byl. A teď vidím třeba firmy ze startu, potkáváme se s těma ředitelama, potkáváme se s managementem, natáčíme k tomu nějaké videa, děláme rozhovory a nějaké věci se k tomu píšou. Tak tím víc člověk zná ty společnosti, zná ten jejich příběh a ví, co se tam bude dít, má nějaké know-how zatím, protože to v podstatě v rámci práce každý den žije. A pak jsem se podíval a říkal jsem, super společnost Garmin, mám jejich produkty, jsem z toho úplně nadšený, prostě podívám se na čísla, to mě taky vychází, vypadá to dobře a pak si říkám, no jo, teď jsem nad tím strávil třeba 2 dny a říkám si, jak je to super, jak to bude perfektní investice. A teď si vezmu, že tam v Americe sedí nějaký člověk, tak jak já sedím na pražské burze a hrabe se v té společnosti jedné, ne 2 dny, ale prostě několik týdnů, několik měsíců, zná všechny právní dokumenty, všechny aspekty, ví, jak se jmenuje manželka generálního ředitele. Říkám, a já teď jako mám dojít na ten Nasdaq a vlastně soupeřit tady s tímto člověkem, že jsem chytřejší než on. Takže toto mám teď nějaký jakový dlouhodobější problém, že vlastně zjišťuju, že čím víc toho vím třeba tady v České republice, tak tím víc vidím, jak málo toho vím třeba u těch zahraničních společností. Takže postupně třeba portfolio tady těch zahraničních společností spíš už úplně nerozšiřuju, držím tam jenom některé jako specifické věci a třeba se soustředuju třeba na ten trh start, kde jako fakt si myslím, že mám ty společnosti jako docela dobře načtené, četl jsem všechny prospekty a veškeré rozhovory, některé rozhovory jsme dělali i sami na burze, takže s managementem firmy, takže tam si myslím, že mám nějakou jako znalost. Já jsem rád, že jste něco takového zmínil, protože odborník na mikro v podstatě, který se věnuje každodenní analýze trhu a sám je na pochybách, zda někdo toho neví víc a zda opravdu se
té budoucí investici, potenciální investici věnoval dostatečně, tak má ty pochyby, ale jak už jsem zmínil, dost často prostě schlídnu na Instagramu 2 videa nějakého finfluencera a najednou si prostě myslím, že o tom investování vím úplně všechno. Dokázal byste říct, nebo jestli to není úplně tajný, je nějaká investice, která se vám vyloženě jako nepovedla? Jo, tak takových je určitě docela dost. Jedna z nich, to byl krásný příběh, který jsem mohl s úžasným ziskem zavřít, ale furt mě to přišlo málo, tak byla taková covidová investice Novavax. Ta akcie vyletěla úplně do nesmyslu, protože jsem si říkal, jo, tak vakcína tohle, oni tu vakcínu pomalu nebyli schopni doručit dřív než covid skončil, takže tam je to třeba krásných, už tam jsem právě vypl ty pojistky a tam si myslím, že to je nějakých minus 90% nebo nějaký takový to naprosto fantastický zisk. A v takovéhle situaci už jste to jako mentálně odepsal nebo ještě doufáte? Já tam většinou třeba do té pozice je fajn nastupovat na několikrát, když to třeba velikost portfolia umožní. Takže pokud to vysloveně je nějaká, tohle nebyla investiční část portfolia, když to tak řeknu. Tohle byla taková spekulace. Spíš taková spekulace, takže tam to byly jako řádově do jednotek procent jako z celého portfolia, takže tam i když to šlo jakoby na nulu, tak se to vyváželo něčím jiným a tam jsem to mentálně odepsal. Spíš to tam zatím nechávám pro nějaké potřeby třeba daňové ztráty, aby se to pak v budoucnu, když bude vyšší daňový zisk, tak aby se to... Nicméně nám z toho prostě vyplývá, že jeden ze způsobů, jak předcházet nějakým investičním problémům, je prostě dobrá diverzifikace. Jo, určitě jo, a člověk musí vědět, že není neomylný a že spousta z těch věcí, které udělá, tak byť i třeba má nějakou znalost hlubší té firmy nebo něco, tak se to vždycky může úplně obrátit a kdo čekal válku na Ukrajině, kdo čekal covid a spoustu dalších věcí, které celý ten trh otočili vzhůru nohama. Já vám moc děkuji za rozhovor. Díky moc.